teď ten puch udeřil teda jeho plnou silou a on ucuknul, ustoupil při tom pohledu, se stáhnul dozadu, ustoupil při tom pohledu na ty červy, kroutící se a točící se v tom hnícím masu, v tom hnící mase. Magot, nějaký červ, červík. Magot. Červ. Magot, larva, mouchy a podobně, nebo hovorově červ. Červ. Vor. Magot. Magot. Červ, nebo larva, prostě červ. Twist. Kroutit se. No, takže prostě... Jo, takže nyní ten pach, ten puch, ten smrad udeřil teda jeho plnou silou a on se stáhnul zpátky, on ustoupil dozadu, přitom cuknul, ustoupil dozadu. Při tom pohledu na ty červy, kroutící se a točící se v tom hnícím masu. Rod je hnic, knít, rozkládat se, trouchně, takže v tom hnícím, rozkládajícím se masu. Mase. His feet wouldn't obey him, not even when the corpse started to lift itself, meat and maggots falling from it to the floor. Ztratil místo, kde jsem skončil číslo, kde to je? Tady. Jeho nohy, jeho chodidla, jeho nohy, on nechtěli poslouchat. Ne, ani když, dokonce ani když ta mrtvola se začala hýbat. Začala zvedat sebe. Maso. Flesh. Maso a nic. Taky maso. Maso a červy padající z ní na tu podlahu, na tu zem. Takže jeho nohy ho neposlouchali, ho nechtěli poslouchat. Že jeho chodidla, jeho nohy, ho nechtěli poslouchat. Dokonce ani když ta mrtvola se začala zvedat sebe. Maso a červy padající z ní na tu zem, na tu podlahu. It raised its head until it was level with Tar's own and opened its eyes. On zvednul svou hlavu, jako ten medvěd, ta mrtvola toho medvěda. Mluvíte jako o mrtvole nebo o tom medvědovi? Jako ta mrtvola toho medvěda. Ona zvedla svou hlavu, jako ten medvěd, nebo ten medvěd. On zvednul svou hlavu, jako myšlo ten medvěd, ta mrtvola toho medvěda, takže on zvednul svou hlavu, dokud nebyla na úrovni s starvou vlastní. Že on zvednul svou hlavu, dokud nebyla na úrovni s starvou vlastní hlavou. A otevřel své oči. Tar saw life flickering deep in the moldering skull and evil and unclean life. Tar viděl život, míhající se, třepotající se, hluboko flickr, blikka, plapula, třepotat se, kmitat se, flickr, třepotat se, poblikávat, mihotat se. Tar uviděl život, třepotat se, poblikávat, mihotat se, hluboko v té moldering lepce. Moldering.
Mulder, trouchnivec práchnivec tlít, v té trouchnivící tlející lepce. Takže Tár spatřil život mihotající se hluboko v té tlející lepce. Life, život. Takže Tár uviděl, spatřil život mihotající se hluboko v té hnící, trouchnivící, tlející lepce. Mold. An evil and unclean life. Zlý a nečistý život. Evil, zlý, unclean, nečistý. Špinavý, znečištěný, ušpinavý, nečistý. Špinavý, nečistý život. Takže jeho nohy vzali ho k zastavení, k nehybnosti. Jeho nohy ho vzali k zastavení, jeho nohy ho zastavili před tím velkým tvarem. On se podíval dolů. Byla to mrtvola. Mrtvola medvěda. On nebyl mrtvý velmi dlouho, nebyl mrtvý moc dlouho. Ale již se začal rozkládat. Ale začal se už rozkládat. Nyní ten puch, ten smrad udeřil teda jeho svojí plnou silou, jeho plnou silou. A on táhnul zpátky, on ucuknul. On ucuknul, ustoupil vzadu. Drawback. On se odtáhnul, stáhnul. Dozadu, on ustoupil, ucuknul, on ustoupil. Takže teď ten pach, ten smrad, ten puch udeřil teda jeho plnou silou. A on ustoupil zpátky, on ustoupil dozadu. Při tom pohledu na ty červy, kroutící se a točící se v tom hnícím masu, v tom hnící mase. Jeho nohy ho nechtěli poslouchat. Ne, a dokonce ani když tam mrtvola se začala hýbat. Dokonce ani když se ta mrtvola začala hýbat. Začala zvedat svou hlavu. Maso, jako ta mrtvola začala, ta medvědí mrtvola začala zvedat svou hlavu. Maso a že jeho nohy ho nechtěli poslouchat. Dokonce ani když ta mrtvola začala pohybovat. Začala zvedat sebe. Jeho nohy nechtěly poslouchat. Dokonce ani když ta mrtvola se začala hýbat. Začala zvedat sebe. Maso a červy padající z ní na tu podlahu, na tu zem. Ona zvedla, jako ta mrtvola to medvěda, ona zvedla svou hlavu. Dokud ona zvedla svou hlavu, dokud ona nebyla na úrovni s tarvou vlastní a otevřela své oči. Ta mrtvola. Takže ta medvědí mrtvola zvedla, svou hlavu, dokud ona, ta hlava toho mrtvého medvěda, nebyla na úrovni s tarvou vlastní hlavou a otevřela své oči. Na něj ta mrtvola koukla, otevřela oči na ní. Tár uviděl život, třepotající se, poblikávající, mihotající se hluboko v té trouchnivící tlející lepce. Tár uviděl, spatřil, třepotající se, mihotající se. Tár spatřil, uviděl život, třepotající se, mihotající se hluboko v té tlející lepce. Zlý a nečistý život.
the corpse breathed in deeply for a short moment. All was still. Then the corpse said, Tarbos, breathing cold, a cloud of rotten air into Tar's face. Ta mrtvola dýchla hluboce. The corpse breathed in deeply. Ta mrtvola dýchla dovnitř hluboce. Asi. Ta mrtvola se zhluboka nadechnula. Ta mrtvola se zhluboka nadechnula. Nadechovat se. Takže ta mrtvola se nadechla hluboce, zhluboka. Ta mrtvola se nadechla zhluboka. For a short moment, all was still. Na krátký moment, vše bylo klidné, nehybné. Still. Klidný, nehybný, bez nutí. Tichý, poklidný. Na krátký moment vše bylo klidné, nehybné. Then the corpse said, Tarbos, breathing cold a cloud of rotten air into Tar's face. Pak ta mrtvola řekla, Tarbos, vydechující mrak schnilého vzduchu do Tarova obličeje. Rotan, schnilý, skažený, strouchnilý, schnilého. Schnilého, skaženého vzduchu. Rot je hnít, takže schnilého. Rot, schnít, hnít, rozkládá se, trouchnit. Takže ta mrtvola se nadechla zhluboka. Na okamžik vše bylo klidné, nehybné. Na krátký moment vše bylo klidné, nehybné. Pak ta mrtvola řekla, Tarbos, dýchající oblak, mrak, schnilého vzduchu do Tarova obličeje. Cloud, mrak, oblak, mračno. Mrak, oblak, schnělého vzduchu do Tarova obličeje. Ta mrtvola se nadechla zhluboka. Na krátký moment vše bylo klidné, nehybné, tiché. Pak ta mrtvola řekla, Tarbos, vydechující oblak, mrak, schnělého vzduchu do Tarova obličeje. Tarbos, nebo Tarbosy. Tar regained control of himself, clutched his face and stumbled backwards. He could not breathe, could not see, tried to get the fall gas out of his lungs. Vlastně proč by ho ta mrtvola oslovovala Tarbos? Prostě řekla, ta mrtvola řekla Tarbos.